Já už jsem to říkala několik, nebo možná jsem to neřekla ještě důrazně, ale mě těší jeho zájem. Samozřejmě mi to lichotí, jako každého holce by to lichotilo. On jako člověk je moc fajn. Nejsme si nějak jako blízcí, nejsme nějaký jako besties nebo takhle, protože jsme se viděli reálně dvakrát v životě, z toho jednou na 3 minuty. A nedokážu posoudit ještě úplně, jaký člověk je, ale zatím se mi jeví jako sympaticky, je fajn, ale co mě trochu mrzí, je to, jak ta jeho komunita lidí je natolik loajální, že pod mými vlastními videí nejsou jiné komentáře než opat, opat, opat. A já nejsem, víte, jak řekla Ariana Grande v nějakém tom rozhovoru, I'm not Niall's possible new girlfriend, I'm not being Sean's ex, I'm Ariana Grande, and if that's not interesting enough for you, then don't talk to me. Takže takhle. No to je jedno. Takže